Taky vám bylo vždycky divné, proč by evoluce pro tak dokonalý organismus, jako je včelstvo, zvolila pro jejich rozmnožování tak podivný a nebezpečný způsob? A můžeme to vůbec považovat za rozmnožování? Je vůbec normální, aby se jindy tak dokonale fungující včelstvo vydalo nezodpovědně do neznáma, riskovalo takový životní zvrat, aniž by vědělo, do čeho jde? Aniž by si dopředu vybralo novou lokalitu podle zdrojů, že nezodpovědně opustí zůstávající část bez nové královny, bez jistoty, že si její potomci oplodní a že vůbec jeho geny přežijí? Proč včelstvo tak neuváženě riskuje? Vždyť přitom víme, že si včelstvo dokáže nahradit tichou výměnou či nouzovou výměnou královnu. Proč ji tedy nevychová? Nezjistí, že je opravdu oplodněná a pak neodletí. Vždy to tak bezpečně dělá při tiché výměně, kdy je v úlu najednou více královen, a tak proč ne při rojení? Není to tedy s rojením úplně, ale úplně jinak? Není rojení místo rozmnožování geniální strategie, jak se očistit od patogenu, případně jak vyměnit nevyhovující lokalitu či dutinu za jinou? A geniální strategie, jak restartovat svůj organismus? Určitě asi ano. A hned se pokusím vysvětlit, jak vzniká ve včelstvu rojení podložené výzkumy několika odborníků. Za prvé český odborník a chovatel včel Leoš Dvorský léta tvrdí, že na rojení se včelstvo připravuje již několik měsíců před vyrojením. A taky tvrdí, že rojové včely jsou podobné zimním včelám. Druhý odborník, Němec Jürgen Tautz, zas přišel ve svých knihách s teorií, že včelstvo vychovává dlouhověkou generaci jen v chladnějším plodišti. Stavba díla včelstvu brání dlouhověké včely vychovávat a podporuje vývoj včely krátkověké. Ano, to živočišná říše zná. I z želvých vajec se při jednom stupni rozdílu při inkubaci rodí samičky místo samců naopak. Třetí odborník, a to americký profesor Seely, studuje včely a objevuje ve včelstvech různé kasty včel a popisuje jejich činnost a podněty, podle nichž jednotlivé včely fungují a jak se rozhodují. Čtvrtá informace. Paraguajští odborníci přišli na to, že africké včely, které unikly v Jižní Americe na svobodu a zpočátku zabily několik lidí a zvířat, vyměkly. A časem se z nich stávají normální včelstva. Vědci přišli na to, že včelstva místo kasty včel, bojovnic, která byla v Africe nepostradatelná, protože tam mají včelstva hodně nepřátel, začala vychovávat kastu včel dělnic. V Americe nepřátelé včel nejsou, ale naopak je tam mnohem kratší sběrací sezóna, protože čím víc na sever, tím kratší doba na sběr nektaru a v Paraguaji k tomu ještě období dešťů, které zkracuje čas na práci a proto bojovnice byly zbytečné a dělnice mnohem potřebnější. Včelstva se racionálně přizpůsobují prostředí a efektivně omezují kastu bojovnic a vychovávají potřebnou kastu sběraček. A pátá informace, každému určitě známá ze starých včelařských knih, že se stavbou včelího díla vybíjí rojová horečka. A taky osvědčená praxe vkládání stavebních rámků, kde včely staví trubčinu, je používána i jako protirové opatření. No a všechny tyto informace od odborníků mi dávají úplně jasnou odpověď na to, kde vzniká včelí rojení, jak vzniká a jak jednoduše mu zabránit. Ale řešení už dávno vymyslel Leoš Dvorský. Doporučuje celoročně dostatečný a neměnný prostor, umožňující rozvoj včelstva, minimálně rušivých zásahů do plodiště a masivní stavbu včelího díla. To je základ nerojivosti. Já vlastně jen vysvětlím, kde se bere a jak vzniká rojení. Včelstva se připravují na rojení
už v době květu jivy, kdy začíná rozvoj. Je-li v dutině malý prostor, nebo jako v klasických úlech je úl plný starých plástů a včely nemusí nebo nemohou v plodišti stavět, nemohou tedy stavbou zvyšovat teplotu okolí plodiště a plodiště samotného. A plod vychovávaný v chladném plodišti podle teorie Jirgina Tauce bude dlouhověký. Vybíhá nám tedy v těchto chladných plodištích jarní dlouhověká kasta rojová. Ano, dlouhověké včely brzy na jaře. Ve včelstvech, kde dutina je velká, staré dílo vykousané hlodavci, nebo v úlech biotechnických včelařů, kde je místa dostatek, prostor je stálý, neměný a pro včely předvídatelný, hodně se staví a teplota kolem plodiště a plodiště samotného vzrůstá. Podle teorie Jirgina Tauce včelstvo tak vychovává v takovémto prostředí krátkověké včely, to je kastu letních dělenic. Tyto včely se nikdy nerojí. Tím neříkám, že se nemohou k odlétajícímu roji přidat. Že ale včely krátkověké nebudou tvořit základ či většinu roje, je logické i z pohledu jejich krátkého života. Kdyby v roji byly jen krátkověké letní včely, nedožily by se vyběhnutí prvního plodu. Letní včela se dožije podle teorie 40 dní, mladuška nelétá a tak by mohla být v roji nejmladší včela asi 10 dní. Ta má před sebou tedy 30 dní života. Jenže skoro 10 dní trvá, než se rojová královna opět rozklade. A dalších 20 dní, 21 dní, než vyběhne první plod. V roji by logicky v době vyběhnutí prvního plodu neměla být žádná původní včela. Ale to, že by žádné včely v roji nebyly, ve vyrojených včelstvech nevidíme. Proto tam jasně musí být dopředu vychovaná kasta dlouhověkých rojových včel. Takže když si to trochu promyslíme, vidíme, že roje nikdo neřídí, že o něm rozhoduje prostor dutiny a možnost nebo nemožnost stavby a teplota plodiště. Pak taky samozřejmě zdraví včelstva. Víme, že nemocná či hladová včelstva nestaví, nenosí, nevyhřeje své plodiště. Vidíme často, jak se nemocná včelstva stěhují za teplem do medníků. Nestavění je příznak zdravotních potíží. Zde se rozhoduje o podzimních úhynech. Bez stavby v plodišti se zlepšují podmínky pro rozvoj virů a parazitů. Bez možnosti stavět se včelstva zkrátka rojí. Unikají tedy nejen před stísněným prostorem, nedostatkem zdrojů v okolí, ale i před nemocí. Je to dokonalý regenerativní ozdravný proces, nastavený evolucí a miliony let osvědčený. A jako bonus, či biologická pojistka, kdyby to ozdravení nevyšlo, ještě zanechají při tomto restartovacím procesu minimálně jedno potomka na místě původním. Tam proběhne taky ozdravná plodová přestávka, právě jen díky tomu geniálnímu odloženému vyběhnutí panušek až po odletu roje. Tak mi to dává smysl. Takže ještě jednou shrnu, co dělám, že se mi včely už roky nevyrojily. Celoročně velký prostor, každoroční masivní volná stavba nového plodiště, minimálně stresu, dostatek zásob a ještě dodám mladá výkonná královna. Všechny tyto podmínky jsou jednoduše realizovatelné. Nepovažuji tedy rojení jako prvoplánové rozmnožování, ale vidím funkci rojení jako ozdravení a restart včelstva.